Ahoj, tady je Martin a je tady i Martin, pak je tu i Martin, je tu tenhle ten Jarda a Palos. A Nuda, Palos, Brně. Hlásil se vám z Temešváru, máme úžasný balkón s výhledem na moře. Jeden na jeden metr. A máme odsud speciální vzkaz, speciálně pro Baleta a pro Slávu. Jo. A Martin vám k tomu řekne něco víc. A tenhle ten Martin vám k tomu řekne něco víc. Přátelé, rozhodli jsme se učinit takovýto projekt, který spočívá v tom, že koupíme velké auto, které budeme používat na naše tripy, vlastně takové pivní dobrodružství. Koupíme auto za několik set tisíc a víc vám k tomu řekne Jarda. Já bych jenom rád zdůraznil, že nevíme, kam budeme jezdit, ale koupíme si ho a zavazuje se k tomu závazně i Balet se Slávou. To auto bude sloužit nám jako celý partě. Nebude to několik set tisíc a několik desítek tisíc to bude. Nicméně, jako parta to určitě dáme, nebude to nic moc velkýho a jsme kluci svobodní a jsme kluci, kteří umějí zadělat a vydělat a nemyslím si, že by to pro nás mohl být problém do, dejme termín, nějaký březen 2014. Já se za to zavazuju a chvost se za to zavazuje určitě taky. Já bych chtěl říct, že jsme se s klukama tady domluvili, já se teda zavazuju za Slávu, mám ve firmě. A chtěl bych říct, že jsme se domluvili, že založíme nějaký fond, který se bude jmenovat T-Pex fond. A každý měsíc bychom na to chtěli přispívat 300 až 400 měsíčně, což by bylo na opravy a jiné věci toho auta. A už, tomu řekne TNT. Už ode dnes bychom přispívali něco. Jo? Nebo od příštího měsíce třeba. A víc vám k tomu řekne TNT. Počkej. Jo, jsi se nemluvil. Já tak nemůžu, já jsem to zkoušelej. Ne, tak jako jednalo by se o takovýto auto, jak s tím jezdí Scooby-Doo. Ano, taky. Ale to řek hezky. Jo, taková ta klasika, rozumíme si. Ale celkový náklady na to auto, respektive cena tý koupě toho auta by měla být, kolik nás je? Sedmkrát. No jak je třeba 70-80 tisíc, dejme tomu každý desítku by dal do začátku, možná i víc. Potom nějaký ty opravy, tohleto, tamhleto, že jo. A já si myslím, že by to bylo docela hezký jakoby koníček a hlavně to bude toho člověka, nebo respektive nás všechny, nás to bude nutit k tomu, aby jsme tyhle ty výlety pokračovali v nich dál. To znamená jezdit, kam nás napadne, píčoviny, chlastačky, piva. Ale Stáňo, povídej. Já se zavazuju za Baleta, protože jsem tady ten jediný, který se může za něho zavázat. My víme proč, jo, Balete. A jak už Chvost zmínil, byl to jeho nápad, to auto nemusí sloužit jenom nám, ale může sloužit i samo sobě, respektive může být v nabídce třeba pro nějaký jiný týmy a týpky, kteří by chtěli si někam vyjet o prázdninách třeba k moři nebo do kempu a třeba by nám za to i nějaký peníze dali a to auto by se za to mohlo třeba zaplatit a třeba by se za to mohli zavařit nějaký děravý a rezavý trubky, kdyby tam byly, a nebo by se za to mohli koupit zimní gumy, a nebo by se za to mohli koupit třeba sud piva, kdyby tam se nic nestalo. Což by bylo další. Prostě a jednoduše, když my auto využívat nebudem, tak ho můžem půjčovat, pronajímat, auto vydělává samo na sebe, takže nám se to vlastně začne vyplácet po určitý době. No a když pak my jednou za čtvrt roku budeme chtít někam jet s kucíma tady, s našima kucíma. Balet a Sláva taky do toho patří. Plus Balet a Sláva. No tak si prostě vezmeme auto, epesní auto, spousty míst, domácí kino, hi-fi, sound system a tak. Čtyřlůžák, pětilůžák. Pergola, vole, grilly. Piva. A prostě to vezmeme a pojedeme. Kam se nám bude chtít. A napájecí doky tam budou. Jarda se hlásí o slovo. A já bych jenom chtěl říct, že se chci stát rentiérem, tak si hodně půjčíte to auto. Já ještě si můžu teda, já bych se teda zavázal plásnu přes kapsu. Že to teda splňují všechny ty věci a zavazuju se i za Slávu, který je vlastně týpek, který k nám spadá do party a ano, tak určitě můžeme se obučit, prostě je to tam a jestli chcete něco k tomu ještě dál, pánové, říct?
Tak určitě, jak říkal Martin, je to... Je to výzva. Jak říkal Maxim. Je to challenge. Který Martin? Je to challenge. To opportunity. Jak říkáme v NHL, je to challenge a myslím si, že to bude fungovat a že v tom nebude problém. A když budeme mít auto, tak s autem se dá jezdit a my chceme jezdit. A my jezdíme rádi, že to jako bude fungovat, no. A já se jako zavazuju za toho Baleta, jak jsem jako říkal, a určitě, jak říkal Martino, je to prostě dobrý, no. Takže kucí. A díky za rozhovor. 15 litrů, čistá ruka, každej. Na společný fond, nebo na naší firmu, kterou si založíme. Je pičovina. A já bych to upřesnil, takže ten fond bude 3 až 4 stovky měsíčně, počínaje listopadem 2013 a počáteční náklad na to auto je 15 000 korun každý. Na osobu. Ano, a já se těším na tuto, je to vlastně opportunity, který... Bez toho letím tu věc, jako dost. Myslím, že zvládnem. T-Enter je... Jeden z mnoha, který vám k tomu něco chce říct, a ho nechám mluvit. Já bych kromě tady těch všech jako věcí, které jsme si už řekli třeba třikrát o tady mistra Charváta, chtěl říct, že asi tady všech jakoby týpků velice vážím. A kromě toho, že ta naše takovýto pevný jádro těch 6 lidí, jo, co myslíš, čímž myslím nás 5 plus Baleta, a. Tak jsem moc rád, že k nám teď už patří. Pána. Počkej, říkal 6 lidí. Vy jste čuráci, vy do toho skáčete. Tak se tě právě říct, že si velice vážím, že k nám teď už patří Sláva. Sedmý člověk. Protože, přesně tak, sedmý člověk, protože on to není úplně jako jednoduchý se dostat do naší party. Protože člověk musí být jak, fakt jako být kurva týpek, aby se dostal do naší party. A Sláva, aniž by se o to nějak snažil, tak se do té party dostal a to je hustý jako. Je to tak, já to můžu potvrdit, protože Slava je vyloženě týpek a hodí se k nám rád chlastá a přece jenom je z toho Ruska, že? A rád pije vodky, rád pije piva a fajčí, jak bysme jet a... hlášky má dobrý i. Je to týpek. Je to zabiják. A hodí se nám kontakty z Ruska taky. Ano, ano, v kontaktě a já doufám, že bude to vést k našemu kompletnímu blahu a... rozvoji společnosti. ...by mohl zakončit. Teď byl vychválen jenom Sláva a já bych rád teď slyšel vychválení nás všech, takže třeba Palos může začít. Já myslím, že není potřeba nás chválit. Ten, kdo nás zná, tak ví, že jsme týpci. A že ty auta, že to auto, se kterým budeme jezdit na nějaký pivní vejlety a vůbec pivní dobrodružství, že určitě nebude stát ladem někde na zahradě. A díky, čau. Jarda by taky rád pijí chválil. Já bych chtěl všechny týpky pochválit, že jsou to týpci a předal bych slovo Maximovi. Já bych rád teda zodpověděl... Maxim už mluvil, takže T-Enter. Postavím na tu otázku. Ale počkej, on něco chtěl říct ten pán vedle mě. No jako všichni jsme týpci, ale to už je tady škoda někoho chválit, jako že jo, rostou na jabloni jabka, že jo. Max jsem chtěl říct, že založíme v listopadu fond, kde každý bude dávat 3-4 stovky měsíčně. Já jsem teda chtěl říct, a tím pádem jsme týpci. Zhovna hůl neupleteš a jak jsem říkal, no, jak to mám to shrnout, ano, abych zodpověděl na tu prostou otázku, tak Chvost je to týpek, který ho znám už pár let. Který byl Sosnové, je to vyloženě týpek. On hrát a znam, že rád s ním cestuju. Ale tam nejde do Chvosta, jako o všechny týpky se. Poslouchej, dál je tady T-Enter, který ho znám už hodně dlouho, skoro jako Baleta. A chtěl bych říct, že mám ho rád, má rád filmy jako já, je to stejná buzna. A pojďme dál, je to Jarda. Jarda, poznal jsem ho na internetě. Jevil se zpočátku jako podivín, ale pak se rozkecal a poznali jsme ho a je to naozaj týpek. Já myslím, že Palos to je velmi důležitý týpek v naší sestavě, protože to je borec. A borec nakonec. On ho taky rád a v neposlední řadě je tam Balet se Slávou. No jsou to týpce, no.
Já bych ještě chtěl jenom malinko dodat, že mě se líbí, že ty 3-4 stovky, které budeme jako investovat do fondu, jo. Ano, no, to je tak potřeba podotknout. Podotknout ještě, protože abychom to nejbože nezapomněli. Měsíčně. Měsíčně. Takže mě se líbí jakoby ta myšlenka, že pokud se to nevyužije na opravu auta, tak se to prostě prochlastá, že jo, ty peníze. Ano. To je super, jako. To je prostě, ty peníze prostě jdou do dobrých rukou a nebudou jako na zmar. A to je měsíčně sud, což je dobrý. To je kurva. To je možná víc než sud. To je hafo piv a to jenom podporuje naši organizaci. To znamená, že možná auto ani kupovat nebudeme a koupíme rovnou 15 sudů. Ne, počkej, počkej, počkej. Uděláme fond jenom na chlastání, jo. Já bych ještě rád podotknul, že mně se strašně moc líbí, že tady Maxim navrhnul dávat někdy od listopadu nějaký 300. Nicméně, no, tyhle ty stovky jsou určený na nějaký opravy, jo. Že já byste si mysleli, že se za to koupí to auto. Teď těch 15 000. Někdy v únoru, březnu, možná dubnu, květnu, jo, ale je to jako maximálně. Můžete zapnutý, jo. Takže neváhejte, volejte a objednávejte, posílejte. Číslo účtu vám zašleme v informacích. Bude dole pod videem. Bude v informačních letáčku. Nejspíš tady dole poběží linka s číslem účtu. Teď už tady je, jo, já ji vidím tady nebo tak. A pokud objednáte do 10 minut, dostanete dva kamarády zdarma. Pro televizi týpku. Čau. Více na Temešvar. Zase zažil týpky .cz. Čau. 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 Čau, pičo. Havel. Burger pivo, čau. Miloš Zeman není můj prezident. Miloš je píča.